československý odboj. Cvičil ve Skotsku s letectvem. Atentát na Heydricha. Atentát. Odvaha. Hrdina. Nacházíme se v Kunovicích před místním kostelem, za kterým je ulička pod kostelem. A v ní vidíme vzadu maličký domeček s pamětní deskou, kde se 4. března v 15. roce minulého století narodil Jan Hrubý, známý všem jako jeden ze 7 parašutistů, kteří padli v Praze v kostele v Reslově ulici v době Heydrichiády 18. června 1942. V letošním roce by se bývalý žák této školy, Jan Hrubý, dožil 100 let. Navštěvoval tady tuto školu, narodil se už v roce 1915, ale protože rodiče byli chudí a přestože byl velmi nadaný, traduje se o něm, že znal několik jazyků, tak přesto ho dali vyučit do Zlína číšníkem. A vlastně z toho Zlína potom přestoupil na vojenskou akademii a potom se dostal do zahraničí, kde vlastně došlo k tomu odboji. Byl odvážný a nebál se. Asi to, že byl jeden z těch 7, které zabili v tom kostele, jak se skrývali po tom atentátu na Heydricha, a že pak spáchal sebevraždu. Skoro celý svůj život vlastně dal jenom do toho, že prostě bojoval za tu naši Českou republiku, a jako hodně si toho vážím, protože nevím, jak by to tu dopadlo, třeba nebýt něho a takových podobných lidí. Byl takový dost vždycky uzavřený, ale přitom měl spoustu kamarádů. Ale i ve škole šel takovou nějakou svoji linií, on se vymýkal běžnému průměru. Už na obecné škole patřil k nejlepším žákům. Zlom v Janově životě nastal, podle mého, nástupem na vojnu 1. října 1937. Jan nastoupil k hraničářům, byl to takzvaný 10. hraničářský prapor, měl sídlo v Trebišově, pak se přesunul do Holešova. No a tam s tímto hraničářským praporem vlastně absolvoval v uvozovkách ty 2 mobilizace. Konec jeho vlastně vojenské kariéry udělali 15. března okupanti. Jan odchází za 14 dní do civilu. No, přihlásit se k parašutistům byla jedna věc, ale nikdo nevěděl, co bude následovat. Oni dokonce nevěděli, když se přihlásili, že budou vysazeni do protektorátu. Oni se hlásili do parašutistických kurzů. Až později, po několikerém kurzu, jim bylo řečeno, chcete dobrovolně seskočit do protektorátu. Vždycky tam byla dobrovolnost. Nikdo nebyl do ničeho nucen. No, osud parašutistů se naplnil 18. června po zradě Čurdově, který sice neprozradil jejich úkryt, ale prozradil ty, kteří je schovávali, kteří se o ně starali. 18. června gestapo a SS-mani obklíčili všechno okolí Reslovy ulice. No a ráno ve 4 hodiny začal útok na kostel. Nahoře na kůru hlídali v ten den Bublík, Kubiš a Opálka. Bránili se 3 hodiny při špatném vyzbrojení, ale přesto 3 hodiny nepustili SS-mani a gestapáky nahoru, až teprve byly použity granáty a chlapci byli zraněni a vlastně podlehli přesile. Dole v kryptě byli zbývající 4. Byl tam Valčík, byl tam Hrubý, byl tam Gabčík a Švarc. Dlouho se o nich nevědělo, až pak získali gestapáci vědomost, že tam jsou. Byli v bezvýchodné situaci. Nebyl tam nouzový východ. Byli několikrát vyzváni s upozorněním na to, že se jim nic nestane, ať se vzdají.
říká velitel gestapa, že snad stačilo hodit svazky granátů dovnitř, aby je zabili. Ne, oni je chtěli živé. Dali jim čas, aby se poradili. A přesto z té krypty zaznělo jenom nikdy se nevzdáme, my jsme Češi. A tak vlastně bojovali do posledního náboje, když potom SSáci tu kryptu prohledali, tak zjistili, že tam nebyl jeden jediný nevystřelený náboj. Ten poslední náboj si každý z nich nechal pro sebe. A potom, když je vytáhli kolem 11. hodiny ven na chodník, to jsou ty známé záběry, jak Frank se sklání nad Kubišem, ale už se neví o tom. Čili když se podíváte na ty záběry toho Franka, prohlížejícího si Kubiše, tak uniká pozornosti, že vpředu vedle toho Kubiše leží Jenda Hrubý. Oni měli k sobě hodně blízko, oba dva, Moraváci oba dva, podobní typem. Čili někdy se píše o všech sedmi, protože Frank si dal záležet, aby jich tam leželo všech sedm naproti kostela Karla Boromejského. Někdy se píše, že smrt je spojila. Domnívám se, že oni byli spojeni daleko dřív a něčím mnohem a mnohem vznešenějším. Smrt byla jenom tečkou za faktem, kterým byla láska k této zemi. Jana Hrubého vnímám jako skromného, velmi, myslím si, že charismatického, ale také charakterního člověka, který a obyčejného kluka, který dokázal se stát hrdinou ve své podstatě, protože nesmířil se s tím, že naše vlast padla do rukou německých okupantů bez toho, aniž by se naši občané mohli bránit. A proto se snažil alespoň tou cestou, že odešel do Anglie, vrátit se sem do vlasti a aspoň nějakým způsobem se do toho boje zapojit a zburcovat naše občany k tomu, aby ten odpor začali. A že se s tím nesmířil a obětoval to nejcennější, co měl, tak to zaslouží opravdu naši velkou úctu a obdiv, protože věřím tomu, že muselo mu být hodně smutno a hodně těžké to muselo být, když nasedal do letadla. Bylo mu teprve 27 let a věděl, že jde na jistou smrt. Dlouho jsme přemýšleli, jak ten památník celý pojmeme, protože v kostele svatého Cyrila a Metoděje v Praze je jeho bysta. Chtěli jsme, že možná tady bychom i umístili tu bystu, ale nakonec jsme se rozhodli, že nahoru na ten kámen umístíme dochovaný podpis nebo kopii dochovaného podpisu Jana Hrubého, protože myslíme si, že i ten podpis vyjadřuje charakter a možná daleko víc, než jenom když se člověk podívá na jeho tvář, tak ten podpis je charakteristický pro každého z nás natolik a může vypovídat o jeho osobnosti, tak proto jsme tam umístili jeho podpis, ale také samozřejmě cedulku s tím, kdo to byl.